Dámy a pánové, vítám vás tady u nového videjka a dneska, dámy a pánové, budeme adoptovaný do milionářské rodiny. Takže dámy a pánové, tohle je Adoption Story 2. A dámy a pánové, tady dokonce můžeme hrát za tu monstrum. Takže když tady bude aspoň 3000 lajků, tak si zahraju za tohle monstrum. Natočím nový videjko a my už to asi nebudeme zdržovat. Slyšel jsem, že dvojka je o hodně lepší než jednička. Tak jdeme na to. Ok, nevím proč, ale první hra se mi nenačetla, tak jsem šel do druhé a vůbec nechápu, protože tady ta holka. To je Rey Mysterio. Ono tady má nad hlavou Rey Mysterio, jak se to dělá. Juchu, už balíme, že to je hnus, tady taky zelený. Počkat, tohle vypadá úplně jak adopční centrum pro ty zvířátka, nepamatujete si to, a tenhle typek tady lítá. Musíme tady teda pozbírat nějaký mince, máme pálku, klasicky máme pálku, takže tady budou dot nějaký brikule, budeme se tady mlátit, jo. Máme jako teda tady celý to prohled. Oh, tady je nějaká šachta. Moment, moment, dáme, Hele, dívejte se, tady je Hazel, tady je ta, proti té jsme bojovali v jedničce, a tady je Hazel, a to nám říká Escape. Ok, dámy a pánové, tak tohle je docela brutální secret. Jungle se tady chvilku hraje, už jsem našel secret, jdeme asi sbírat dál minci, ale ne. A počkat, cože? Dobrý, Chain tady pořád je, my tu máme dokonce kočku, no paráda. Kočku mám doma. Kočku má doma. Kočku. Za chvilku tady budou rodiče, dámy a pánové, doufám, že zase budu adoptovaný do milionářské rodiny. Minule jsme byli do milionářské a trošku se obávám, že teďka budeme bezdějáci. Do nějaké bezdějácké rodiny. Hoši, každý tady máme postýlku, jako nechci nic říkat, ale přijdu se jak zvířátko v kleci. Tohle vůbec není postýlka, tohle je, proč to tady máme takhle pojmenovaný, ty jmenovky jsme jako normálně, já jsem mýval, já jsem v klidu, Jungle se mýval, Jungle se rozhodně stekat nebude. Ok, máme tady teda mamku s taťkou a Chaina, Chain nás asi chce normálně prodat, normálně do otroctví nás chce prodat, jestli jo, tak ho vezmu pálkou po hlavě. Jak jste si mohli všimnout, tak Hazel byla trošku jinde. Jak šíš, to má být ticho. Máma to teď, dámy a pánové, prochází. Hej, tak ale Junglesek, vem si Jungleska. Ona na mě kašle. Cože, máma řekla, že nechtějí rozdělit tyhle děti a že chtějí, aby byli všichni u sebe a proto si adoptují všechny. Ok, tak to je trošku podobný jak jednička, ale to máme samozřejmě štěstí. Ok, nacházíme se teda v samotném domečku. To vypadá to dost dobře. Takže mami a taťka už to tady prochází. O, počkat, co je tohle za šikanátora? O, počkej, tohle Max, tohle bude asi nějaký náš brácha. Takže oni adoptovali tady, no tak aby nebyl sám, že jo. Tak tady, takže máme nějakého novýho bráchu. Jungles teda nemá jenom Junglese, ale ještě nějakého tady Maxe. Zatím jako můžu říct, že ty rodiče se mají docela pěkně, mají obří barák, tak já tady ještě pozbírám. Oh, počkat. Tady máme ložnici a tady, že bydlejí rodiče, ale tady zatím nemůžeme. Jo, tohle, kdyby jsme chtěli být rodiče, tak tady máme jako přístup. Dámy a pánové, můžete tady hrát za to monstrum, a nebo za ty zvířátka, rodiče. Takže my se tady nacházíme teďka v ložnici, máme tady tři kompy, ok, tak to si beru já, protože já tady budu samozřejmě natáčet Junglesovi videjka, vy se tady vůbec k tomu jako nemějte, spíš jako tak koukejte, jak se to dělá, jak se hraje. Jerry, co děláš, ty to dělá úplný brikule, tak ty jsi tady hodně hodil breakdance, ok, co tady chceš, my tady máme asi nějakého novýho chábra, to mě vůbec nezajímá, protože já tady sbírám teďka mince, a nebudu se tady s tebou zdržovat, bráško, my tady máme teďka jasný úkol, pozbírat tyhle mince, ať máme cash a vypadneme odsud. Dámy a pánové, už jsem si dokonce vybrali postel, já už jsem o krok napřed, já vím, že teďka jsme si to vybírat neměli, ale tady to je jasný, ok. A máme jít do postele, ok, tak já už jsem nachystaný. Počkat, hoši, tady se něco děje. Přišel Jerry a asi načural do postele, podle mě. Jo, tak hochu, tak ale musíš si tohle kontrolovat, že jo, před spaním, prostě se musíš vyčurat a než se počuráš. Tak my teďka asi, dámy a pánové, budeme muset vyměnit madraci, protože Jerry prostě se počural. Myslíte, že se to opravdu stalo? Stalo. Vše se podle záznamu odehrálo roku 1870 na úpatí Ozarkské vrchovy. Teďka máme teda zjistit, jo, jestli teda máme jít za Jerrym a vyměnit tu počuranou postel, anebo zůstat vevnitř. Já dám samozřejmě vyměnit tu počuranou postel, protože jako kde teďka bude Jerry spát? To je fakt totální počuranek. Možná plína by pomohla, bráško, a nemusel nás budit, jako. Ajajaj, dámy a pánové, my tu tady máme takhle obíčko, takže koukám, že Jerry načural tady na schody nějakou totálně žhavou lávu, já nevím, co teda jako čuráš, ale myslím si, že jako ty pitíčka už bys měl trošku omezit, takže Jerry si tady totálně jde, tady jde úplně jak totální chábr na to, že se tady počural, ok, hlavně bezpečně, protože jinak zemřu, že jo, ne, už nám tady někdo první umřel, protože jsme se rozhodli, že zůstaneme tady, ok, musím hlavně bezpečně, víte, jak já jsem s těma obíčkama, tohle budu sem přehupsnout, dobrý, jsme tady, normálně jsem to zvládl, no dobrý, jeden z nás zemřel, prostě trouba, ale vůbec nevadí, tak, počkat, co?
Ježišmarja, to jezdí nějaký auta, pozor, ať nás něco, okej, takže my jsme, dámy a pánové, venku, my jsme si mohli vybrat, jestli zůstaneme vevnitř, nebo půjdeme ven, a šli jsme ven, a teďka teda musíme něco udělat, okej, že nám ukáže nějaký tajný spot, dámy a pánové, toto se mi nelíbí, já si myslím, že ten Jerry nás chce někam zavést, tohle je hrozný, jako měli jsme být doma, okej, máme následovat Jerryho, tohle se mi nelíbí, rozhodně jsme Jerryho neměli poslouchat, protože já si myslím, že on se nás chce zbavit, aby měl celý barák, celý to království jenom pro sebe, okej, no tak tohle bude paráda. Dokonce, tam je úplně luxusní posezení. Tohle vypadá fakt totálně dobře. A já bych si možná vzal tady tu růžovou sedačku bych prosím pěkně jako tady vyžadoval. Hej Jerry, nevím, proč nás hodil semka, ale vůbec jsme nevyřešili tu počuranou postel, jo? Okej, tak tohle nevím, jak vyřešíme. Chtěli jsme jít zpátky a nějak si to třese. Trošku si myslím, že se to celý rozbije. Ne, počkat. Ajaj, my jsme někam spadli. Já jsem se, dámy a pánové, někam propadl. Normálně se to celý rozbilo a kde to jsme? Ajajajajaj, dámy a pánové, tady jsou nějaký šikanátoři. Tak tohle jsem měl, a tohle vypadá jak Max? Proč mi tohle přijde jak Max? Takže Max nás asi bude chtít šikanovat, kde jsou ty, kde jsou ti troubové? Já je nevidím, jo, tamhle už je vidím, 4 proti, počkej, my jsme ostatní umřeli, my jsme už jenom 3. Proč, dámy a pánové, vždycky, když hrajou ty storky, tak skoro přežívám jako poslední, jako jedinej. OK, takže teďka budeme muset zmlátit tady ty šikanátory baseballkama. Jungle Skidoš se vůbec nebojí a všechny rozfláká. Škoda, že za Robuxy si nemůžu koupit nějakou ganu, ale vůbec nevadí, jdeme do nich. OK, ještě, jak myslíte, jestli chcete fight, tak já jdu jako první. OK, tenhle už vychází, tak já normálně se řežu tady. Tak pojď. Ty šašku jede, normálně ho tady všichni zmlátíme. Musíme se už spojit a zmlátit je společně. Pozor, je tady nějaký další šikana. Oni jsou docela silný, ten Max je dost silný. Dobrý. Nesnáším šikanátory, to se nedivím jako. Ježíš Mario, to je slejbák, měli bychom se okamžitě kam schovat. Já mám už jenom, dámy a pánové, polovinu životu, doufám, že mi to bude stačit, protože si nechci za Robuxy kupovat jak troubaňouma, protože byste se mi zase posmíli. Jako, dámy a pánové, rozhodně si myslím, že tohle je lepší než ta jednička. Dvojka lépe propracovaná, šli jsme hnedka ven, vynikající. Nečekal jsem, že dvojka může být tak dobrá. OK, máme najít teda něco, čím jako rozflákáme ty dveřiska. To bude určitě tady ta tuška s gumou, ne? Nebo ne? Tak další tuška s gumou. Máme najít kladivo. Počkej, kde je kladivo? Já nemůžu. To už jsme našli. Ježišmarja, počkej, to přece nebudeš rozflákat ramenem. OK, tak jo. Takže musíme najít teda nějaký tlačítko, který něco otevře. Houston, máme problém, tohle vypadá úplně jako Homera Simpsona. OK, tak já tady pomačkám. Co se stane, když tady všechno poklikám prostě? Já, teďka si máme rozhodnout, jestli tohle tlačítko zmáčkneme. Já jsem určitě proto, aby jsme to zmáčkli, protože mě rozhodně zajímá, co to udělá. Ale ne, to tady udělal jako to tlačítko. Ajaj, no tak paráda, tak to aspoň bude zábava, že jo? Vytáhněte teďka všichni ty pálky a jdeme na to. Počkej, to je jako v tohle, a my tady nemůžeme utýct, my teďka jako proti němu máme bojovat, jenže on je extrémně silný. Ne, počkej, můžeme zdrhnout tamhle, okej. Zdrej. Dobrý, jungle se tady, ne, počkat. Já jsem zapomněl, že on se umí teleportovat, tak tohle není dobrý. On půjde totálně po nás, počkat, zezadu ho normálně můžu teďka zmlátit. Cože? On má, on je totálně silný. Co to je? To je asi pro výsledky, ale on nás asi zabije. Hoši, tak tohle se mi nelíbí. Tohle se mi rozhodně nelíbí. On nás určitě zabije, však já nemám tolik životu. Bráško, ne. Počkat, máme útis před monstrem. Jak máme útis před monstrem? Takže my ho nemáme zabíjet. Aha, tak to byla trošku chyba. Dámy a pánové, já jsem zapomněl, že tohle monstrum asi nejde zabít, takže my před ním musíme teďka tady zdrhat. Hej Jerry, něco udělej už! Už něco udělej, však tady. Počkat. To bylo celou dobu tohle tlačítko. Tak to řeknu, ne? Tak to zmáčkni. Prostě to tlačítko zmáčkni a prcháme. Prcháme u tu odsud. Jo, počkat, otevři to okno. OK, dámy a pánové, hnedka musíme zmáčknout to tlačítko teda. Počkej, uhni, já to zmáčknu. Co to? Ale ne, co? Dámy a pánové, tady je pořád nějaká akce, to je úplně šílený. Teďka tady ten Max, počkej, ten Max nám chce pomoct. A teď ten Max byl, ten nás chtěl šikanovat, ne? Nebo není to tak? Dělej, on už tam je, počkej, my máme jenom 10 sekund, já dámy a pánové, nevím, jestli to stihnu. To jsem měl celou dobu, dělej 8 sekund, dělej, z té lodiny se zdrháme. Tu nemám vůbec tolik sekund, dělej, jen tak, dámy a pánové, jsme to stihli. Tahle hra je brutálně těžká a ten Max, jak vykukujete ňouma. OK, dámy a pánové, nacházíme se momentálně v tom sklepě, který otevřel jungle samozřejmě. Mám strašně málo životu, ale zajímá mě, jak tohle celý skončí. Čekám na nějakého silného bose, zatím vůbec nevím, kdo bude boss, ale trošku předpokládám, že jeden z nich bude to buď to Jerry nebo Max, ale trošku bych sázel spíš na toho Jerryho. Počkej, I have secret, má tajemství? Nebo skrytou místnost, co to?
dámy a pánové, nějaká skrytá místnost, cože? No tak tohle je parádička, tohle už začíná být dost zajímavé. Jungles na to mrkl svým secret očkem a už ví, že... Tak tohle je aspoň secret, dámy a pánové. OK, máme tady nějaký luxusní obíčko, který musíme ještě přeskákat. A potom si myslím, že už bude nějaký fight proti teda bossovi, jestli to dobře chápu. OK, jdeme na to. Dámy a pánové, tohle je zatím můj rekord, kdy jsem přežil jako s nějakýma dalšíma chábrama. Většinou všichni umírají a teďka to někdo tady taky zvládl. OK, ty se to dokonce potápí. Au. No, a je to. Tohle video je u konce, díky moc, že jsi se podíval, tady je odkaz na můj hlavní kanál a tady jsou další dvě videjka. Doufám, že si užiješ další videjka, aspoň na to prosím tě, klikni a tě trošku podpoříš a uvidíme se samozřejmě u dalšího videjka. Zdarit!